Novičkař, se zeptám vás k tomu dalšího videa, tentokrát ze hry DC Universe Online společně tady s Bronym. Ahoj. A jsme tady zrovna tady, kde jsme posledně skončili, kde teda můžeme jít na další misi, na další quest. Máme jít zpátky do Metropolis, tak jdeme. Jeli, pojď Brony, honem. Nekřič na mě, já za to nemůžu, že jsem tak pomalej. Tak honem, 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 honem. Nedělá, prosím tě. Hop. Honem, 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 honem. Stejně tam budu dřív než ty s tím tvým loadováním. Jo, to je pravda, no. Mám pomalý internet. Moc pomalý internet. Ale, a jde mi tohle. Jde mi to, jakoby, funguje mi to, takže cajk. Takže cajk? Jako jo. Tak jako určitě, že jo? No jasný, jo. Musíš umět. Už jsem tam. Fakt? Jo, jo. Sakra. Dammit. Uriho. Já jsem tady taky už. O, výborně. Tak jo, ten úkol máme tady už hodně blízko, nebo ne? Ne? Tak ne? Sakra les. Trošku lagy. Lítání, protože běhání po střechách je mindfuck. Hop. Já mám zase dvojskok. To ty neumíš. A až budu mít to vylepšený, tak třeba budu umět to, jakoby se přitahovat k těm barákům a tak. Bude hodně pěkný, budu hodně rychlej a tak. Bude něco. Trošku pořád lagy, já se tady vyskočím nahoru. Tak, ať jsem rychlejší. Já jsem rychlej. Já rychlejší. Strašně rychlej. Jo, tak proč jsi pořád za mnou? No, protože je tady kroužím. Jo, jasně. Tak, koukal jsem, že vlastně se zatím moc nechytá tahle ta nová série, takže doufám, že se nějak chytne snad. Hele, už jsme tady. Tak jo, co máme dělat? Asi je zabíjet. Ne, tady, hele, podívej. Tohle máme vzít a odnést to. Já byl na špatnou stranu, sakra. Létání. Už nesu, jsem tady, mám to, super. Ježíš, to jsou lagy, trošku. Prej trošku, možná. Trošku, no. Trošku možná víc. Myslím, že potřebujeme. Jo, počkej, Ečko vlastně, já mačkám Fko, ono to je Ečko. Já mačkuju Fko. Jau. No jo, počkej chvilku. Máš hudku, že jsi ho sarnul. Ježišmarja. No mi to sebere ještě. To je zmetek. Blablabla. Teď se možná v pozadí slyšeli mého retardovaného bratra. Ano, to je možné. A teďka, jo, dobrý. A mě to docela štve, že mám takový lagy. Jo, to je hold tím blbým internetem. Ne, už mu to zmizelo. Honem. Mám to tam, jo. Dobrý. Ježíši Maria. Ježíš, je tak retardovaný. Satisfaction. Jo, o, zase tak dobrá kombinace, super. To si děláš srandu? Ne, zpívej. Ne, to opravdu nedělej. Fuj. Mám ho. Mám vajíčko. Dobře, tohle si nechtěl říct. Moje. Ty jsi. Jau. To bylo moje. Ne. Vajíčko. Kam? Tam? Vypadni. Jo, trefím se to. Jo, jsem dobrý to. Máme asi sbírat vajíčka. Asi určitě. Co tak dál? Jako určitě. Ale co jako dělat dál, nevím. No, nosit je tady tomu týpkovi, jo. Jo, když to říkáš. Ale ještě defit, co mám dělat? Asi je zabíjet tu ty zrůdičky. Satisfaction.
A jdi do háje. Zrudičko. Já se musím podívat, co mám za kombo, už jsme to dlouho netočili. No to je pravda. Oh. Já se musím nějak podívat, co je to s tím agama. To je strašný. A já se hlavně musím běhám podívat. Běhám si tu po vodě. Tak, už je to lepší. To je dost možný, no. Hop, hop. Hele, a musíme to trošku zrychlit. Ježišmarja, to bylo lahké. Musíme to tentokrát trochu zrychlit, jelikož posledně to bylo dost dlouhý. Tak jo, jdem na to, to. No se nevyužívám vůbec ty schopnosti, co mám. Tak jo, ještě jednoho musím zabít. Jak to vypadá u tebe? Jo, a to vám. Takže tam je. Dostal jsme bodky. A nový level, super. Se podíváme na ty bodky. Si umem. Super. Teď máme jít někam jinam zase. Furt někam chodit, mi to nebaví. Dobře, no, tak... Motherfucka, mám hezky nohy. Já si teďka udělám tady nějaký ten skilly mám, hele. Počkej, akrobatiku nemůžu, takže výpon. Toho nevím, co je. Takže si vezmu tohle. Tap, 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 hold, tap. Oh, motherfucka. Co je to? Ale jo, dáme to. I'm back, bitches! Tap, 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 hold, tap. Tak to je hodně pěkné, to je hodně pěkné. Já to je strašné. Já teď ještě na chvilku stopnu, jelikož musím si něco udělat na internetu, nebo možná to nestopnu, nevím, jestli se mi to vypne nebo ne, takže teď. Dobrý, můžu mluvit? Ne. Ne. Tak jo, jsem tu zpátky. Už mi trošku povolily ty lagy. Trochu. Jsem musel vypnout internet, prohlížeč, jako to. No. Hop, hop, hop. Jsem nahoře. Tak jo, zelená. Kam teď? Uíí. Jsem dobrý, jo. Houba zase jede. Tamhle, no jo, aby jsem si s tebe neudělal houbovou polívku. Tak nic. Tady to jsou nějaký komanda, ne? Tady toho města. Počkej, já si musím udělat to kombo. Takže kam já půjdu? Ale tady mám dokonce ještě tohle. Podíváme se. Jo, super. Ahoj, kočko. Ty proti mě asi nejseš, co? Nic, no. Mindstream! Já co si to je? Kombo fakt neudělám, jděte tu, hej. Musíme je nějak zabíjet, ale já nevím, co mám dělat. Počkej, asi tady nahoru. Hustý. Káru nahoru, zatím to tam zdraž. Já
Ale vůbec si to tady nedávají ty policajti. Vůbec no. Musíš umět. Použiju svou magiku, jsem dobrý. Elko? Jo, to chci. Hop. Tady to kombo nejde udělat, to je nemožný. Já si, že potřebuji další boty. No jasně, konečně. Jít do háje. Kašlu na to. Dobrý kombo. Dobrej, jsem dobrej tě. Víš, co máš udělat? Jo. Ty tam musíš mlátit. Ne, musíš jít ke mně vlastně. Dobře, no. Třetí hotovej? Oh, ne, jo, ten normální, ten student. Student! Hone nahoru. Kdo tam bude dřív? Jasně, že já. Daj. Nejlepší kombo. Jsem já. Není problém. Se víc soustředím na ty komba, než na ty útoky, na ty schopnosti. Nevím, že se z ní... Tak, dobrý. Ještě pět. Pět? Ještě pět. Tady ten dole. O, jsem magik, ty vole. Magická. Počkej na mě, ty hněta. Ze mě to nemůže dát. Tak jako určitě, že jo? Teď jo, ale ty vole, zase další. Co oni postará. A já jdu na tam tu druhou. Páram, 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 up. Budeš mít? Super. Ještě jednu. Hop, dolů. Ty jsi mi vzkázal vstup. Ty blbe. Všechno potřebujeme, berem dom. Tu, děkuju. Jasně, že všechno potřebuju. Ječko, jasně, to jsou moje rukavičky. Devil skin. To nechci, to taky nechci, tak dobrý. Elko. Tohle chci. Tak jdem. Asi co? Hop, hop. Co jsem dorostal? Jo, to co jsem vlastně chtěl, co? To je zajímavý. Oh, Wonder Woman. Děláme úkoly s Wonder Woman. Počkej, já se podívám do inventáře. Co jsem to vlastně dostal? Ježíš Maria, plus defense, plus precision, ale minus health. I'm here, bitches! A mate.
To minus je moc. Takže jdem. Go, satane, go. Ježiš, ne, to je tohle, to nemám rád. Hele, zelený. Já nemám rád takových věcí. Čus. nice skin. Haha, bitches. Já jsem vůči něm trochu vodomej. Jsi už je po něm. Ještě ne, furt do něj mlaď. Tebe nechci, tebe taky nechci. Nech ho bejt. Já se jdu vyfotit. Kam půjdeme? Půjdeme Science zase... Police Hype. Kdo po mě tady mlaď, sakra? Science Police Headquarters. Jojo. Vůbec mě nezajímá, co tam plácají. A jo, po něm. Jdeš? No, tak to udělej. Strážci zákona, jo. Headquarters, bitches! Padni. Padni na kolena a řekni, že mě miluješ. Ne, to radši dělat nebudu. No to jsem po tobě ani nechtěl, já jsem chtěl po tý ženský tam. Elko? Ale jo, proč ne? Začnu to zkoušet, já na tebe mám šut! Au. Au, on mě stunu. Mami, mami. Pomoz mi. Pane, si vydáváme, tyjo. Jsou nějaký lehký. Až moc lehký mi to přijde. Tohle už nemáme dělat, tak co máme dělat teda potom? Destroy triogenic, nějaký triogenický něco, vortex, já vím. No, oni to tady ničí. To bude na dlouho. To bude na hodně dlouho. Ne, mami! To je to sám. A mě to slipá, to nechá. Musíš zničit takový fialový sloupce. Jo, tohle. Tady žádný nejsou. Nejsou, no. Nebo je spíš nemůžu najít. Už jsem jich zničil tolik, že je nemůžu najít. Já jsem teď zničil 3 asi. 2. Že 2 jsem sejmul já. Tam, hele. Zádu. Nechte mě bejt, já jsem vám nic neudělal. Ale já ti něco udělám. Aha, tak to jo. Čekaj, já zkusím jít nahoru, jestli to není nahoře. Jo, hele, je tady něco takovýho, něco tady bliká. Ale nic to nedělá. To je blbý. To je blbý. Jo, hele, tady. A oni z toho vylezou takový ty červený hajzlové. Uuuu. Tyka. Tak.
slyšel jsi něco? Ne, já, ne. Dělej opul, vypuj. Dělej, pojď. Já čekám, že tady někdo bude něco fialovýho. Já tady mám něco fialovýho, ale je to nějaký blikající. Hele, už mám. Surprise. Koukám na tebe z výši. Tak, já bych se nepovedlo kombo. Hop. Ale tady to bliká, pojď se podívat. Jalej, máme čas, máme čas. Podívej, jak to bliká. Já vím, to už jsem viděl asi třikrát. Co to je? Vůbec netuším. Aha. Tady to je. No jo, tak seš u toho první, to je jedno. Tak to bylo hodně silný, ten spadl úplně až dolů. Tak vidím to. Jsem tu. Goodbye, bitches! Oh, motherfucker. Pojďte dolů, ne, já nebudu s váma bojovat, když... Hele, už to máme, no. Ječko. Co to je? No tak si to veme. A novej level, hurá! Tohle si vezmu, tam je hodně plusů. Než minusů, tohle teda ne. Tohle nepotřebuju. Já nevím, dáme asi ještě jednu misi a ukončíme to, ne? No tak nějak, no. A ještě se podívám, flora. Tohle je zajímavé. Hodně. Mě to láká. Možná tohle, nebo možná tohle. To bychom mohli tohle, ale to já nechci. Zkusíme faunu. To bychom se asi mohli proměňovat ve zvířata, nebo co? Pak tady. Já jdem tohle, to vypadá taky zajímavě. Tak. A jdem si to vyzkoušet, tu novou schopnost, 4. Hustý, já jsem pes. Hustý. A já jsem velký obživlej kámen, tady v té hře můžeš být cokoliv. I am dog. A skáču vysoko. Toto, barabinek. Jsem pes a skáču vysoko. Počkej, zkusím lézt. Nemůžu lézt, bohužel. Nemůžu lézt po morakodrapu. Dobře, tak dáme zase. Počkej, 4 nebo 5? Jsme 4. Aha, jsem neviditelný. Aha, já mám nový schopnosti, když jsem ten pes. Co je 1? Jasně, 2. Dobře, 3. Je healen. Takže 5 a jdu zase jako člověk. Hustý, to je ostrý. To jsem si vybral, moc krásný útok. Jdeš už? Co, kam se jde? Tady, ke mně. Na, puťa. Dělej, pojď. Knoze. No. Počkej. Tak, teď můžeš říkat knoze. Jdeš? Kam letíš? Já nevím, kde seš. Pojď na druhou stranu, kam letíš, sakra? Tady dole. Čekám tady jako pes. Kam jdeš? Haló? Koukej, kde máš křížek, vole. Tady, kde jsem? Dole. Musíš dolů. Blbe. Kam letíš? Jsi říkal dolů, já nevím, kde seš. Ty jsi fakt slepej, nebo co? Jo, trochu jo. Ježišmarja. Tě jenom trolím. Nemáme čas na trolení. Tak, za chvilku už to budeme mít hotový. Tak, a já běžím. Lol. A to jsou lagy trošku zase.
Pes běží. Běž, pejsku, běž. Honem. Já tady nikoho nemám. A na mapě jsou jich spousta. Ty tam někoho máš? No, jasně. Ty tady seš. Já normálně zabijím. Aha, mně se to ještě nenačetlo ani. To je jako fakt? Někdo tady má wooden PC. Hustý. Já můžu jako pes někoho rafnout do zadku. Jako pes otevírám dveře, tak to je ostrý. Jo, tak teď jsme si to dali. Hul! Jsem dobrý. No mana, bro. Haf. Běžím dál. Hop. Ježíš, co to je? Vůbec netuším. Ježíš, co to je? Zabijte to! No, zabijte to. Ale že vedle ní vypadám dobře. Tak mě nechá bej. Co, on je strašný žid. Ne, že bych neměl rád židy. Máš rád židy? Mně je to jedno, mně jsou židy vtrat. Tak jo, dáme zase pětku a budeme normální lidi. Na něj, na žida. Ne, on se furt healuje. Jo, co to bylo? Co zkoušíš? Jež sakra. To byl stun. Jo. Kibor. A máme kámoše. Hele, Kyborg je s náma. To je Kyborg, nějaký náš kámoš. No to jsme to vyhráli, ty vole. No, vyhráli jsme Kyborga, to je nádhera. Ježiš, jdi do háje. Kámo, mě to k tobě nechce nějak pustit. Jej do háje. Pojď sem, ty krávo blbá. Dáme jí hezky. No, tak to už je taky s náma, nebo co jako? Asi jo. Ale vypadá to, že na něčem jede. Je to pěkná blbost. Pojď sem. Kde je ten žid? U mě. Schul! To jsi mu to dal. To teda, tyve. Hele, to je Nightwing. Dohaj, to je Nightwing. Miluju Nightwinga, to je úplně nejlepší to, Nightwing. Teď poslední, hele, tuta. Co to je, co bude tuta, to by mě docela zajímalo. Kau? Tady to dávám sežrat, ty. Jo, to vidím. Surprise, motherfucker! Ty, my ji dáváme. Cože, kdo to je? Donna Troy. Vůbec neznám. Tu já taky neznám, hele. Ani tuhle tu ohnivou, nebo co to je. S těma dlouhýma vlasama, taky neznám. Ano, taky prsa. A jo. Jsme se s nima pokecali. A ta divná holka zdrhla. Ta divná kráva. Kde se to otevírá? Kde se to tady otevírá? Sakra, jak se to otevírá? Na to musíš přijít. Ježíš Maria, kde to jsem? Co jsi udělal? Jsi tady někoho nechal. Já jsem nic neudělal, počkej na mě. Ježím. Honem! Tyve. Já už chci ten druhý quest udělat. A taky. Nechám tí. Okej, okay, no.
Welcome to the Leech of... Tady je ta chůza. Vememe si na ní tady tu velkou krabici. Jestli jsi ty chůzo. Jej! Chytej! Jej, ten byl můj. To je blbej kyborg. Kde je ta ženská? Ta zdrhla, musíme teďka porazit tady ty chuligány. Teď na druhou stranu zase. Démon. Do háje. Ach, jo. No, hurá. Fuj. Se přemáčku. To dáváš? Já úplně s nadhledem. Jo, já taky, no. Taký lehký. Počkej, tohle já si vezmu. A bude to po něj kehat. Bum, ty krávo, to zbouchlo. Motherfucker! Všechno potřebujem, všechno berem. Tak jo, tady máme další, no. Démona. Je to, je ve mně démon. Honem, honem, běžíme. A jsme tady, hele. Jo, to je tu ta Zatanna. To je Zatanna. Z minulýho dílu. Ano. Jo, fakt? Jo. Aha, tak jo, když to říkáš. Počkej, počkej, kam jdeš? To je nějaká kostka. Jsme tady, ty krávo. My ji máme nějak zabít, nebo co? Vrch koule! Jo, aha, tak, teď s tím povídám. Bla, bla, bla. Speak with Zatanna. Už jsem si s ní popovídal, tak co teď? Víč, se to bla, jasně, kam jich sem. Ečko. What the fuck? Tam jsme se to sakra spavli. Ježišmarja, fuj. Aspoň mu měli udělat pořádný rohy, jako. Ten má pár rohy, ty vole, jak. Tak já fakt nevím co. Pokud mi tam nejde mluvení, nevím proč. Jsou nějak zmenšený. Tak zpívaj duo, ne, spolu. Čili, co to je tady nahoře? Oh, bitch! To byla moje. A ne, co kecáš. Ale no, tak viděl, hej. Au. Tak, to už je moje. Tyjo, holubice. Proč za mnou lítá ten pták? Tomáš. Ty ťuňťo. Jau. Teď. Tak, teď po nás půjde ten velký, ne, ještě řekni.
holubice. What the fuck is this? Ona je i bílá. Jedna je černá, druhá je bílá. To znělo hodně rasisticky. Tak promiň. Možná, že v pozadí zase slyšíte mého bratra, ale je opravdu nadšen z vítězství, které právě získal v LOLku. Jsem moc... Co docela dá přeslechnout, nebo? Tak určitě, že jo. Ano, už to budeme mít? Asi určitě. Aj, pojď. Nechom nechce útočit tím. Zabije mi! Hele, má umí něco čarovat. No to chci. Tak jo, promluvíme si s ní. A budeme mít na chvilku, jakoby chvilku klidu s nějakým, jakoby, to seš ty? Jo, to jsem já. Vypadáš to přesně, kamaráde. Si píš, až mě uvidíš zapředu. Tak teď bude chvilku ticho. Like a raven, I am an omen of darkness. Through me, Brother Blood has unleashed a dark and brutal evil onto this plane. I can no longer deny my fear that nothing, not even the Titans or our allies, can stop the demon Trigon from rising. He is an evil that has destroyed 10,000 worlds, and we are next. For this monster Trigon is my father. Tak to bylo ostrý. Překládat to nebude, když tak, kdybyste chtěli, tak o titulky si napište do komentářů. Ne, to asi ne, hele. Já bych to klidně přeložil, mě to nedělá problém. Tak jo, tak to můžeš klidně přeložit potom. Já jdu teda ven už. A tohle by byl asi teda konec dalšího dílu tady z DC Universe. Ještě máme jít do Chinatownu, hele. Tak půjdeme ještě do Chinatownu naposled. Ještě se podívám do inventáře, co mám. Nějaký něco novýho, nemám nic novýho. To mi to nic nedalo. Jsi mi to všechno sežral. Připiš. Počkej na mě. Ne, ty jsi potom zase rychlejší stokrát než já. To není pravda. Stokrát určitě ne. Dobře, 80x, 5x. Ale druhá, jo? Vstutím. Bože. Ty jsi si vybral lítání, já jsem si vybral akrobaci, tak neřeš, jo? Já bych si taky vybral akrobaci, kdyby mi to někdo nezakázal. Hele, mohl jsi si ještě vybrat to, jo? Rychlej běh. To by bylo fakt hodně OP. A kde já seš? Já jsem jenom nechtěl, aby jsme byli úplně jako všechno to samý, víš? Tak jako určitě, že jo? No jasný. Jsem rychlejší, ohoho. Ten, protože jsem ti dal náskok. Jo, jasně. Tak, už jsem tam. Teda, bude se mi to ještě načítat, než tam budu úplně. To bude snad pomaly, jakoby rychlejší, než když jsem vylejzal ven odtamtud. Jo, jsem tady. Já jsem tam dřív, ale... To je fuk, já jsem tady už. No ale já jsem tam dřív prostě. To je fuk, neřeš, vůbec neřeš. Ty, co tady sakra dělám nahoře? Kde seš, houba? Před tebou. No jo, furt. Tak, Zatana. Promiňme se naposled s Zatanou. A už ji nikdy neuvidíme, mucho. Tak. Jasně, to nás vůbec nezajímá. Jo. Ječko. Komplet. O, máme nový ten. Mám novou tyč. Ty máš novou tyč? Aha. Snad bude hodně pěkná. Oh my god, to je nářez. To je prostě nářez. Já mám novej telefon. To je nářez. Nemyslíš? Vůbec netuším. Jo, super. Pěkná, co? A co moje nový ty sekerky? Jo, ty, tak pěkný, ty.
Tak, teď tohle, to teďka nebudu dělat. Teď vlastně to ukončíme zase. Ukončíme to tentokrát v té místnosti, kde máme teleporty. Příště se uvidíme u dalšího dílu z DC Universe Online, tady s Bronym, a se mnou se uvidíte u dalších videí. Takže já se loučím, zatím ahoj. Ahoj.